Takže čau lidi, já jsem Zuka a vítám vás u již 23. dílu z naší společné série ze hry Slime Ranchera. Dvě světa Slime Ranchera. Jak jsem minule říkal, dneska půjdeme sem tady prozkoumávat ještě tady ty zbytky. Já si tady naberu vlastně z naší farmy ty mozaik porty. Pač nevím, který porty tam budou třeba zapotřebí někam doplnit a tak. Takže si tady vezmu nějaký porty prostě. Tady nic není. Jo, tady jsem je vybíral, super. Tak aspoň tam hodím pár snipy. Zatím třeba něco vyprdnou. Tak. Přesně 50 jich máme. Jo, nějaký už tady znám vyprdli. No, krása. Vysvím to. Jdeme. Vlastně já ještě si možná vezmu Dervish Slime Porty. Nevím proč, ale třeba se budu hodit. Znáte to. Nikdy nevíte. Tak. Dervish portu tady máme jaký dost. A ještě tak. Super, jak jsme tady na tom. Jasný, tady už nám to došlo, ano. Co je tu? Já si sebou vezmu i tady ty pro jistotu, když na ně mám místo. Tak, tady je ještě hrušky. Super. A jak tady parkem zvyházím tady na to. No. Dobrý, to by mohlo stačit. Na uvolnění místa. Super. Takhle. A šup. Se mi to takhle ještě vyflusnu. A oni mi vyflusují jaký další. No dobrý, tak to berem a jdeme do Quantum Worldu a tam to využijem. Tudíž, kolik to stojí teďka? 55, mozaik, kde jsou tady 51 a Fire 32, tak to ani stejně bych neprodával asi. No já se teďka asi vydám na cestu. Evidentně. A asi se vám ozval, až tam odsaď. One eternity later. No tak já jsem opět před portálem. A my budeme vlastně teďka, náš cíl je najít co nejvíc takovýchhle prostě míst, kam se dají vložit porty. A doufat, že máme ty správně zrovna. Vzal jsem si sebou ty Fire, Dervish a Mozaik, když to asi není úplně potřeba. Nebrat úplně všechny, ale pro jistotu jsem si je vzal. A tady to už jsem myslím říkal, že je totálně creepy. Hej, vrať mi to. Co to normálně drží? Když jsme na to možná dali toho kaktusovýho slime a toho, ten jeho plor, by to třeba něco udělalo. No, nevím. Můžeme někdy zkusit? Nebo prostě, jestli to jsou prostě kaktusy, jaký se to napíchá. Já nemám jídlo. A stejně odlít někam do jiný dimenze. Ne, je tady. Pojď se mnou. No. Ne, já prostě nemám u sebe jídlo. K sakru. Herdexix. Tady to máme všechno? Bo tam byl... Tam nebyla cesta tam někam, ne? Kouknu na mapu. Prostě nic nebylo, no. To zvládneme projít tudy. No. Budu brát ty heny. O, těch tady je.
super. A co to tady skáče? Agresivní pink a rock. Vezmeme to tady horem. Teď se musí trošku zařvat zbytečně. No, tady nic. Není tady něco za rem třeba? Tajná cesta. No, no tak to úplně tajný není. Ale tady někde stejně musí být podle mýho fontána. Tady nahoře podle mě bude. A jestli se nemýlím, tak tady jsme ani nebyli. Podle mě tam nahoře jsem fakt asi nebyl, bych řekl. Nevím, zkusíme kouknout. Tam nevyletím, ale ani. It's a trap. Kde nahoru? No to vyřešíme někdy potom. Teďka se kouknem tady jakhle ještě. Tady bude možná nám výhled dobrý. Jo, tam je mozaik Gordo. To jsme si četli? Něco s ohněm a takovýhle blbosti. Ty chytřejší si to určitě přečetli. A ty, co teďka nechtějí vypadat blbě, že jsem řekl chytřejší, tak si to teďka vrátili. No, co tady? Já nechci tam dolů ještě. Já chci kouknout tady nahoru. Tady jsem totiž nebyl minule. Co nám píšou tady? Jako moře písku něco. Já prostě, vy si to určitě přečtete, mi se tam nějakou překládat nechce, nechci se mi s tím nějak štvát. Jo. Tam je ten mozaik. Tam se nedá normálně pomalu dostat. Jo, a tady je fontána. A jak já poznám, jaký se sem mají dávat? A kde se mají hlavně sem dávat? Kruci písek. No, tak tohle je to voleráč. Tady to je situace voleráč. To je nějaká velká brána, tam jsme byli. Se mi nezdá, že by byla taková brána tam. No já to tady zkusím nakonec oběhnout, jestli tady někde něco nebude. Tady ne, tady taky ne. No každopádně je to divný, že tam je jakoby ta fontána, nebo oáza, to můžu říkat. Ale nikde tady nejsou jakoby ty slime statue, do kterých se mají dá... Jo, už to vidím. Asi tě nakonec vezmu domů. Naštěstí jsem si všiml tady tohle dervišáka jednoho. Trefím se? Ne. Tak teď se trefím. A on tam zalítám ten už, no super. Podle mě bude teďka někde na druhé straně. Tam něco bude, podle mě. Ale co? To nikdo neví. No nic. Třeba tady na té druhé straně by někde být mohl další ta socha. Doufám, že nic neslyšíte teďka jakoby z pozadí. Můžete i slyšet nějaký divný ťukání. Tady duchy asi. A to se mi nelíbí ani trochu. Stěhuju se! Duchy tu nechci. Tyogo. Kde je ten derviš poslední? Se bojím, že když třeba slezu dolů, tak už nenajdu prostě cestu zpátky. Jo, to najdu prostě nějak. Tamhle to přelítnu sám. Easy.
Máme i slepici rovnou. To doufám, že jde vylítne nahoru. Určitě ano. Tady jsou pár slepic, ty nepotřebuju. Jo. Zušimoria. To mohlo skončit špatně. Nevím, koukneme teda sem. Jasný. Jestli se tam někdy něco nedá doplnit. Sice asi nepůjdou ty derviš, ale mohly by třeba mozaik porty se dát někam. Tak co? Sam asi nikam nikde nic nepůjde, co? Tlustý. Ale tak ještě prokouknem. Jo, tam bych asi umřel. Asi určitě. No nic, vypadám odsaď. A jdeme dál hledat ty dervy statue. Což mě ani jako nenapadá nějak, kde by mohly být. Nevím. Kouknu ještě sem. Tady by něco mohlo být, ne? Come on. Nebo jaký nemohlo, co? Já vás vlastně jako mezi tím hledáním můžu pozvat na moje sociální sítě vlastně, na můj Instagram. Twitter a na Twitch, kde streamuju vlastně často docela. Nebo aspoň v poslední době jsem to tam docela dost často zapl. Tak můžete určitě dorazit. Někdy třeba. Všechno máte v popisku videa. Vesměs stačí, když si tam prostě napíšete MrZK a mělo by vám to najít mě. S mojí profilovkou, co mám tady na YouTube. Takže... Takže tak no. Tak, tady by mohla být cožka, ne? Nebo aký ne? Sakryš. Rkot, kruci, písek, krucinál. Tak počkáme na energii. Pojď leč. Tu jdeš. Aha, to jsem se vletil jenom kvůli treasure podu, který ani nemůžu otevřít. Super. A koupnu aspoň tady ještě. Tady už asi derviš nebudou, co? Ty statu. No, aspoň to tak nevypadá rozhodně. Co tady nahoře? Jo, tu se nějak vracíme asi. No, vrátím se zpátky. Ty ugo, dostanu se tam. Musím nějak. Jde, jak nic. No, ale už mi to nebaví, to hledání. Páč, to tady nikde není. A jak jsem sakra dostal ještě tam? Už vím jak. Jo, zase nemám energii. Jestli tak to bude někde tam nahoře muset být. A nějak by nedávalo ani smysl. Že by to bylo tak daleko, když je tady jeden. Tady je hnedka druhej. Který musí být někde tamhle sakra. No. Ty to je hustý ty pilíře. No nic, no. Koukneme ještě tady znova, no. To je zase
dobrodružství tady, že to není tady dole, dobrý. Už jsem se lekl normálně, že jsem totální kripl. No, já ještě jednu potřebu, no. Ale že by mi někdo jako poradil, kde to je, to asi nikdo tu. Ty vole. Vracem. Bez tak už možná vím. Co já nebude, tak budu very very angry. No jasný no. Ty hajzle jeden. Tak. A už to tady krásně teče. Tak, my to tady teďka trošičku zalijem. Wow. Do pytle, do pytle, do pytle. Tady zrychle. Toho stihnu co nejvíc, tady ještě někde by měla být, ne? Sakryš. Dobrý, stihli jsme aspoň tři. Tři jsme aspoň stihli. No. Upřímně, jestli slyšíte to, co slyším já, tak se vám strašně moc omlouvám, ale upřímně doufám, že to neslyšíte. Protože to bych byl naštvaný na souseda docela dost. Takže tak, no. A já teďka ani nevím, kudy se mám vrátit. Jo, tady. Ne, to jsem někde jinde. No jak, mi to je jedno, že jo. Ta žvarja, žery slepice. Fuck off. No, my se tudy vrátíme už domů. Dnešní díl byl hon na sochy. Fakt super. Tak, jestli vás tento díl nebavil, tak se vám omlouvám, ale ty příští už budou fakt lepší, věřte mi. Věřte mi, prosím. To jo, mi to dává dvojnásobný ceny už. Ale já jsem si vzpomněl, že vlastně nám tady nabídli, že se můžeme koupit slimeky za 25 litrů. Just in case you can't seem to find the last one. Jenom v případě, že nemůžeme najít ten poslední. Ok, takže to kupovat nebudem. Protože nám hra říká jenom, když nebudeme moc najít posledního Gordo Slima. A to my víme, kde je. Při nejmenším aspoň jeden, kde je. A v krajním případě dotčuje internet, že? Takže popřípadě koukneme na net, kde jsou všechny Gordo Slimové. No a do příštího dílu bych mohl zkusit nějak vykoumat, jak se dostat k tomu Mozaik Gordovi. Což to by mě zajímalo i mě. Tady vám trochu doplním popel. A vám tady zahážu všechny mrkve, teda mrkve, bože můj, hrušky. A vysaju plorty. Sajo. Tak, díky. Kamu, co tady děláš? Hey guys. Oni se rozhodli jako, že prostě odejdou, jo. Hej, zůstaň tam ty parchante malé. Tak jako, jestli chcete umřít tady. Tak klidně jako můžete, ale já bych nerad. Hej, tak seš blbej nebo navedený. A zůstaň. No, hry si slepici. Ten mi hnul žlučí. Tady vezmu pár zase tady těch slípek. A hodím je tam těm chujům malým. Tím zeleným Tangle, nebo jak tak se jmenuju.
Já už prostě teď je 22. díl, já furt nevím, jak se ty slajmové jmenujou. No jako vím většinu, jo, ale... Ty no, mě to prostě trvá. Nebuďte na mě zlí. Tak, vám tady, já vám je prostě hodím. Tak. Tady si to vyberu, když zrovna mám místo. Quantum plorty ještě. Krása. Parsnip. Silver parsnip. Tak, ty vůbec se mi to sem ani nevejde pomalu už. Mně se to sem asi ani nevejde. No, ty vůbec, vůbec nežerete, borci. Kolem to se musím hodně naházet takhle, no. Co já s váma jako budu dělat? Já to nechci tahat všude možně. Jste se zase konali, co tady? Tyjo, 20 jich máme, super. A oni jsou furt naštvaný, tady ti. Nebo aspoň tady ten jeden. No, z toho tak 4 000 budou z toho, co teďka máme. Schválně, jo, máme 31 tisíc. A schválně, kolik budeme mít, jo. Tak, první tisícovka. Druhá. Třetí. Čtvrtá. Pátá. Šestá. A sedmá. Skoro 8 000 jsme vydělali. To je dost dobrý, bych řekl. A utratíme našich 40 000 hnedka tady. Jenom za baru. Ježišmarja. No, tak já doufám, že se vám tento 32, teda 23. díl líbil. Pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr se zvonečkem, aby vám žádné další video neuniklo. A popřípadě komentář. Za jakoukoliv podporu jsem velice rád. Děkuji a u příštího videa nebo streamu zatím. Čau, čau.